Když tak přemýšlím, proč jsi vlastně vybral paddleball? No, pro mě tři nejdůležitější věci bylo surfování, teplý počasí a garantování studia v angličtině. To zní dobře. Možná dopředu víte, do jaké destinace byste se chtěli podívat, anebo jenom máte nějaké požadavky, na kterých se chcete rozhodovat, kam byste se chtěli podívat. My jsme několikrát tu finální destinaci měnili, protože jsme se nemohli rozhodnout. Proč jsme se nemohli rozhodnout? Či už jsme si nějakou tu školu našli, kam chceme jet. Věři si samozřejmě hledali podle lokace, co nás zajímalo, a pak jsme si našli tu školu v tom místě a říkali jsme si OK, tak koukli jsme na ty webovky, to je taky dobrý point, že něco najít na těch stránkách škol je strašně těžký. Možná to je ten důvod, proč vůbec hledání té školy nebo toho místa, kam jedu, je to nejtěžší na tom výjezdu, vůbec najít, kam pojedu. Takže když tam už něco nějaké informace najdete a jste šťastní, že se najdete, tak potom třeba zjistíte po týdnu, že vlastně tam nakonec vůbec jet nemůžete jet, třeba že nemají bakalářský obor nebo magisterský, který potřebujete. Takže párkrát jsme to měnili z toho důvodu. Ještě je dobrý změnit, že na výběr je mnoho univerzit, jejich cirka 150 asi. No. Takže máte opravdu na výběr plno univerzit. V rámci Evropské unie můžete vycestovat na Erasmus, ale pokud chcete mimo Evropu, můžete využít mimo evropské mobility a můžete se podívat například do Ruska nebo do Ameriky. Na Tajvan. Do Tajska. Na Filipíny. Podobně. Když už mluvíme takhle o těch státech, tak asi je dobré zjistit, v jakém jazyce tam na univerzitě mluví. Jo. Dobrý je teda si najít tu univerzitu. Jak už jsem říkal, pro nás to bylo hodně důležitý, že jsme chtěli studovat v angličtině, takže najít si, že je tam garantovaný, výuka garantovaná v angličtině. Jako na naší univerzitě, kde měli přímo obor i pro lokální studenty, kteří studovali v angličtině, takže jsme věděli, že nepřejedeme a nemusíme studovat ve španělštině. I když tam pár případů takových bylo, co jsme viděli, ale ty studenti taky zvládli, takže není to nic nepřekonatelného. Vojta to už vlastně nakousl, je důležité si opravdu zkontrolovat, jestli daná univerzita garantuje bakalářské či magisterské obory. Pokud to tak je, tak vlastně podle vaší úrovně se můžete rozhodnout, zda destinace je pro vás hodná. Určitě je důležité se podívat na nějaké mimo studijní požadavky, jako náklady. Náklady, ale určitě není. Za prvý vůbec, jestli chcete jít někam k moři, do tepla, nebo vás zajímá jiná lokace, to je to nejdůležitější vlastně. A už o to víte, jaká cenová hladina v té zemi vlastně je. Tomu je dobrý použít webovou stránku, kterou dáme tady pod videem odkaz, tam si můžete srovnat Prahu versus město, kam hodláte vycestovat. Důležité je hledat přímo to město, nejenom tu zemi, protože města se můžou lišit cenově. Takže zjistit vlastně, kolik tam tak průměrně může stát život, aby mě to uplatilo vlastně stipendia. Přesně tak. A doporučil bych jako další informační kanál, se můžete zjistit přímo od studentů, kteří danou destinaci navštívili, taky můžete kontaktovat. Vám může dopomoct facebooková stránka Studii zahraniční PEF, kterou zpravuje přímo studijní oddělení a můžu vám třeba nějakého studenta doporučit, což my jsme třeba například udělali. Že? Jo, dostali jsme kontakt přímo na studenta, který na týdenní univerzitě už byl asi 2 roky před náma a ten nám hodně pomohl, řekl nám nějaké základní informace, co a jak, dokonce nám doporučili ubytování, takže je to super. Takhle člověka, který už tam byl, nějakého Čecha, získat se v něj pár informací, to hodně pomůže. Tak my už vám můžeme jenom popřát hodně štěstí s výběrem vaší vysněné univerzity a všechny odkazy najdete dole pod videem. Čau.